Yo, Kuchy Family, já jsem Kuchy, já jsem u dalšího videa. Dneska, dámy a pánové, to bude podelší takový datapack. Hele, řekl jsem si, že tady fakt dlouho datapack nebyl a já jsem našel fakt zajímavý datapack. Věř mi, fakt mi věř. Teďka dej like, spacně ho tam, paci tam mají odběr, přásek odběru, merch dole v popisku, jestli budeš chtít, vyprodává se to bitvama, tak nečekám na Vánoce, jelikož taky se může stát, že nic nezískáte, budu strašně moc rád, že máte tohle v popisku, to nás teďka nezajímá, dámy a pánové. Vy mi napište do komentářů, jestli se vám tady ten datapack bude líbit, až se na video dodíváte, určitě to sdílíte a tak dále, protože dneska si, dámy a pánové, zahrajeme Minecraft datapack, kde nám... No, každou minutu se spomíní zkrátka nějaký random struktury z Minecraftu, což znamená, že tady můžeme mít Nether fortesku, vesnici, tady takhle věci z Endu, jo, z End City a tak dále. Já si myslím, že není čas tratit čas, jdeme rovnou na to. Budeme hrát teďka opět normální Minecraft, že jo, bez toho by to sakra nebylo ono. Viděli, že máme tady pár dřeva a půjdeme zkoumat, jo. Každou minutu se nám to spavne před očima, někde kolem nás, jo, v okolí asi 64 až 125 bloků, nebo nějak tak to tam je nastavený, já jsem to trošku ještě přenastavoval a upravoval a schválně, jak to teda bude fungovat. Uděláme si klasi takhle a hodíme si semka, hele, krumpáček, uděláme si cobblestoneový věci a chtěl jsem teda jenom říct, že každý skoro teďka den streamu na trovu, takže pokud s náhodou chcete zavítat a dát tam follow a tak dále, budu strašně moc dát, kam já vlastně až jdu, já se zakecám a pak nevím. Teďka streamu na trovu, protože jste si všimli určitě, že tady teďka na streamu moc na YouTube, což samozřejmě mám v plánu změnit hlavně pro členy, ať si neplatí to členství jakože jen tak, ať ty výhody splňujeme. Nicméně budu určitě streamovat mnohem víc na trovu, protože tam je to větší svoboda, takže kdyby náhodou se někdo z vás nudil a bavili o moje streamy tady na YouTube, tak určitě byste dal do popisku, tam budete mít v pod každém videem odkaz na Trovo a můžete se přidat do naší super komunity, já tam fakt dobrá atmosféra, smějeme se tam a tak dále. Hele, fakt podle mě nebudete už litovat, když mi tam dáte follow. Nicméně, hele, já si tady udělám takhle základní věci, možná si udělám pro jistotu a i takhle sekeru, lopatu potřebovat asi nebudu, ne? To by nám mělo stačit a my jdeme na tu základní věc, která tady přece je, což jsou ty struktury, pane bože, mě to fakt zajímá. Hodně mě zajímá, jak to funguje. Lol, vlastně se nemůžu spavnout i takhle třeba lodě. OK, tak co jsem tady spavoval loď úplně random. OK, hele. My se normálně já jsem prostě úplně zblbej už, jak hrajeme. A nicméně, počkejte, my se tady takhle uděláme teda další upgradeíček, proč sakra ne? Oh, nice, kámo, nice, je to tak skvělý datapack tohle, samozřejmě datapack, opět máte dole v popisku, když dáte třeba 500 lajků, tak vám ho tam hodím. Tady jdeme rovnou semka, jak je to tady spavnutý a i z toho ne, a i tady s těma tyčkama rovnou. To je cool, kámo, že to je celý daný jako struktura. Takže co budeme mít tady? Hodně zlata, tak fakt hodně zlata, to se nám bude hodit. Jenomže, co bude vlastně náš úkol tady? To je věc, kterou jakože já nevím. Minimálně si už můžeme udělat, ale v této chvíli postel se stringu, takže super, můžeme přespat nějaké noci, ale nemyslím si, že se nám to bude jako úplně hodit. OK, tak já vezmu tady i takhle sandy, kdybychom náhodou... nechci rušit! Všichni do komentářů nechci rušit a označte tady tenhle ten čas, ať vím, kolik z vás se semka dokoukalo. Reklamní přestávka. Seká se ti tvoje oblíbená hra na tvém bramborovém počítači? Vypadá v tom asi nějak takhle. Tak to mi nechci představit cloudovou platformu Boosteroid, která již funguje na počítači Android TV a dokonce i na tvém Android mobilu. Apku si můžeš pořídit na Google Play, což znamená, že si své oblíbené hry můžeš hrát úplně všude a to zcela zdarma. Skoro. Platforma Boosteroid se totiž po dlouhém zkouškovém období blíží ke svému konci v beta verzi a bude dostupná jako plná verze, což vedlo Boosteroid ke změně možnosti měsíčního placení a odběru. Pokud si pořídíte předplatné co nejdříve, může být tato nabídka pro vás velice výhodná, jelikož pokud jste si pořídili Boosteroid do listopadu, od jeho začátku můžete nadále služby využívat za skvělé ceny, což znamená 5 euro měsíčně nebo 50 euro ročně, což vás vyjde podstatně výhodněji a takové nabídky se přece neodmítají. Myslím si, že je to od Boosteroidu velkorysá pěkná nabídka, že všem, kteří je podporovali po celou tu dobu od jejich funkce, takže neváhej a pořiď si svůj kousek ještě dnes. Já samozřejmě děkuji všem, kteří si pořizují Boosteroid přes můj odkaz, nebo na něj klikají, moc mi tě totiž pomáháte. Já vás už nebudu zdržovat a vy si užívejte video. A náš úkol, hele, já nevím. Napište mi fakt jakože nějaký úkoly nebo věci, čeho bych měl dosáhnout tady v téhle z těch datapekách, protože dostat se do Endu to už je takový ohraný, víte co? Takže mě zajímá, kam byste chtěli, abych se dostal? Tady jsou ale ti šalkři. Ale taky skeleton tady je. To jsem úplně nepotřeboval skeletonka tady. Ale šalkři tady jsou, že? To se mi asi úplně líbí nebude, nebo tady nejsou, tady v téhle té verzi. Tady to je trošku usekne, tady je žebřík, jo jo, tady je ten parkour zvláštní, mega dlouho jsem nebyl v NCT. Ale v té lodi je vlastně elitra, že? Nah.
Sakra, tam se asi úplně nedostanem, ale tady. Jo, počkej, je tady! Jo, tady to je vlastně jeden z těch. A tak ještě aby tam ta elitra byla. Tam je nějaká pravděpodobnost, že tam nebude. Nicméně teďka jsem si úplně prozřením jsem prošel. Tak prozřením, protože ono to je že jenom u nějakých těch entities. Tady tyhle ty věci. Kámo, jak jsme se tady abujenuli netka tak za začátku jak šéfové. Počkej, jdeme si pro elitru. Jdeme si straight to the elitra. A je tady! Woohoo! Dámy a pánové, dejte like, protože tohle se jen tak nevidí. Během kolika ti 8 minut videa, mám tady elitru a můžu jít třeba, ej halo, můžu jí vzít? Proč nemůžu vzít chat? Já musím jako něco zabít, abych to mohl, proč to trvalo tak dlouho, ale tak jako dejme tomu, jdeme dál, tam je další, kamkoliv jsem tady to stilo spavnout, tamhle další ten. Tam je další pyramida, tady ještě jedno entity, kdyby náhodou třeba, víš co, teď se spavl další, já jsem to, cítil jsem to až sem, kámo, počkej, můžeme se podívat tady odsud. Tamhle vesnice, tamhle další loď, oh shit, tam nebudou tak dobrý věci a ono, ta elitra má normálně to, ta elitra má skin mého pláště, takže či napište mi určitě do komentářů, jestli to už přešli na Minecraft účet a jestli ano, tak mi to napište prostě, no. Ježiš. To je z džungle, ej, tohle jsem já dlouho neviděl, tady to je to z džungle, ten chrám. Ježiš, on to tady, pořbil celý barák jeden, no tak mě je zle. Nedělejte mi zle, prosím, tak já tam asi rovnou, já můžu být tady tudy, tady je ten luk někde, že? Tady je, jo, tam něco taky je, yes. Čekaj, to je úplně starý tohle, to. To je hodně starý, no a tady, jak říkám, moc toho není, a my si můžeme teďka ale udělat, vyhnul jsem se, dobrý. My si takhle můžeme udělat tohle a ještě si udělám samozřejmě jablka. Jablka, kámo, jsou důležitý, nevíte, co tady na nás bude číhat, takže máme 9 jablek, to si myslím, že je dost dobrý. Udělám si tady teda ještě gold ingoty, co mi zbývá, nic mi nezbývá, tak let's go chat, já si myslím, že tohle jste hodně v pohodě. Hele, přestaňte si všimat, že vám říkám chat, prostě si na to zvykněte, protože hej, jako já jsem už deformovaný z toho, ale to nás teďka nezajímá, náš hlavní cíl je teďka se dostat asi semka do té další, tady do téhle další části pyramidy, kde bude určitě lahodný loot, i když tady se možná už, co je tohle z toho, tf? Co to je? Proč to neznám? Vlastně z das. Je to zničit? Hey, what? Napište mi do komentářů, jako co to je. To je třeba pro mě úplně novinka tohle. Halo? Takže tak já si pomocí toho creeper aspoň otevřu. Díkámo. Easy peasy. Emeraldy se nám možná budou hodit na obchodování, tak možná. Zbytě tady nechám, už to máme tak dost. Ty za to paní tam. A já myslím si, že na to nejsme tak špatně, no, na to, že natáčíme. Naši pillagerská bejska, tak jako krásně natáčíme, máme toho dost. Nestěžuju si, nemůžu si fakt stěžovat. Ale kámo, dívejte, kolik to táta fuck! Kolik tady toho je prostě kolem mě. Ty krásu, dívejte na to. To jsem mega hustý třeba. Jsem úplně nadšený, že tady můžeme potkat tolik a tolik těch. Jakože struktury, které jsem třeba celkem dlouho neviděl, je to úplně nostalgie, třeba ten chrám z té džungle. No já nemůžu, jako to bylo jako hodně hustý. Ten jsem dlouhatánsky neslyšel, neviděl. A hej, mě by třeba zajímalo, co by se stalo. Hej, počkej, teďka mi došlo. A tady to se spomněl vždycky vedle toho chrámu, tak mi řekni, co to sakra je. Mě to teďka zajímá. A nepřestanu nad tím dumat, dokud to nezjistím. Takže mi to fakt napište do komentářů, protože já jsem hodně zvědav. Hele, víte co, když tady dáte prostě přes 1000 lajků, tak z toho udělám to. Udělám z toho prostě dvojdílnou sérii třeba, jo, tady z toho, že pokusíme se povražit prostě vraha. To je si myslím, že je fajnový deal, takže určitě dejte teďka like a bude to ideální, jo, dostanete svůj content. Tam jsem byl, že? Tady jsem byl, tady taky. Teďka fakt budu asi vloženě chodit nebo čekat na ty end krystaly, ale pokud to, nebo end cities věci, jenomže ono to asi nemá v plánu úplně jen tak vyrašit, což znamená, že my tady uděláme takhle tohle a jdeme prostě do endu po svým. Teda do endu, do nedru. Super, ale mám ten styl, takže teďka akrát zapálíme počátem do nedru a tady ukončíme tady ten díl, jelikož si myslím, že je čas to rozdělit. Ale myslím si, že nemám úplně jako ideální věci semka do nedru, co se týče jako milíčka takhle. Takže uvidíme, no jak to půjde. Uvidíme, jak to půjde a teďka musím najít akorát. Jo. Tak tohle je hodně nepříjemné. Tak pojď, ještě tady dáme poslední fight. Závěrečný s Gastem. Který asi jen tak nevyhraju očivně. Au. Čekej. Pojď. A dost, kámo. BOOM! Woo! Zahne tam ten like. Myslím si, že se tady toho hodně povedlo.
jsme tady prakticky jakože tak nějak vybavení, kromě nějakých těch lepších zbraní. Nějakrát zvoní budík na streameček, takže čau, tady máš další videa, na které se můžeš podívat. A jo, díky za sledování, dej odběr, pořizujte merch a podlip.